Tak tady už se asi možná budeme schopni i nějak vzájemně vnímat. Já vás teda tady vítám a děkuju, že jste v sobotní ráno, že místo toho, abyste dělali něco jiného, chcete prostě věnovat pozornost nějakým úvahám. My jsme s tím pořadatelem panem Radkem Šašinkou uvažovali o tom, jaký téma by mělo smysl v sobotu ráno na festivalu Mišmaš v Bojkovicí. Tak já jsem navrhnul jako téma to, že kdo chce změnit svět, tak musí nejdřív změnit hudbu. To může vypadat, že to je domluvený, ale takhle to prostě funguje. No, tak já si myslím, že když se teda nad tímhle zkusíme zamyslet, co to vlastně je, protože tady je několik tajuplných, v tom názvu je několik tajuplných věcí. Jednak svět, to nevím, jestli pro každého znamená to samý, ale to bych dneska vynechal. Úvahy nad tím, co je svět. To ať si každý prostě přebere sám. Ale ta potřeba měnit svět, a pokud chci změnit svět, tak bych měl změnit hudbu. Možná bych nejdřív asi chtěl říct, že tady ten výrok se můžete dočíst u Sokrata, respektive u Platona. A možná, že by stálo za to, když teda se obracíme takhle hnedka v sobotu po ránu, místo toho, abyste si užili kocovinu na nějaký úvahy o starém Řecku a o Sokratovi, tak možná ten fenomen si malinko přibližme. No, máme na to asi hodinu, tak to můžeme zkusit. Možná, že každý si myslí, že má představu o tom, co je Sokrates. Já si to taky myslím, že tu představu mám a stejně jsem vždycky překvapený, když víc studuju ten fenomén. A pro tuhle tu příležitost bych chtěl říct vlastně upozornit jenom na jednu jedinou, na jeden aspekt, jeden jediný aspekt, který se totiž podobá tomu dnešnímu světu, jo? V čem je tam ta analogie. Řecko má strašně zajímavý dějiny a ten fenomén Sokrata byl způsobený mnoha různými okolnostmi, protože to vůbec bylo možné, že takováhle osoba tam chodila po tom tržišti a také se jako rozprávila s lidma a ty lidi potom odcházeli a jako nějakým způsobem se probouzeli. Než to tak rozčílilo teda ty úplně, kteří jsou nejvíc podobní tím dnešním, co vládnou, tak potom už se s ním teda vypořádali, jako s tím Sokratem, zase nenechali ho úplně jako volně se pohybovat. Ale přesto za tu dobu, kterou měl k dispozici, způsobil opravdu poměrně velký rozhrad. Ale co tomu předcházelo? Než nastoupil Solon se svýma velmi zajímavýma zákonama a uspořádáním Aten, tak možná jste někdy slyšeli termín drakonické zákony, to je podobný tím dnešním. Drakonické zákony, myslíš si tím něco, co není prospěšný lidem, co je prospěšný jenom někomu. A tohle ten drakon, to byl chlapík, který v těch Aténách před Sokratem zavedl právě ty drakonické zákony, byly dost zajímavý. Za krádež jablka byla smrt, stejně jako za vraždu. A když se toho drakona ptali, jestli by to přece nechtěl nějak rozlišit, tak řekl, že ho strašně mrzí, že horší trest než smrt jako nemůže být, ale že za krádež jablka nemůže být lehčí trest než je smrt. Pak už je to samozřejmě blbě, se to rozlišuje, ale prostě ukradnete jako nebo zabijete chlapa, je to stejný prostě. Jo, v tomto smyslu je to velmi zajímavé. Zajímavé je taky to, že se, myslím, poprvé v Řecku začalo půjčovat na úroky a ti lidé, kteří neměli na to, aby spláceli ty úroky, tak potom byli prodáváni do otroctví. Tímhle způsobem poměrně rychle, stejně jako v té dnešní době, se vlastně z lidí stávají otroci a nestaví se přátelsky a příznivě k systému, který jim vládne. Způsobí to tak velký tlak a tak velkou nesnesitelnost, že může nastoupit Solon, ty zákony úplně změnil
lidi z toho otroctví vykoupil, dal jim znovu svobodu, občanský práva a peníze se půjčovaly bez úročení. Mimochodem, tohle je dost zajímavý, když si jenom zkusíte představit, takhle zpětně, když se podíváte do dějin třeba ekonomie, tak jediný systémy, které opravdu fungovaly, byly systémy, kdy se nepůjčovalo na úrok. Je to možná překvapivý, ale takové systémy tady byly v minulosti. No, ono dneska to jenom vypadá, že to jako takhle bylo vždycky, ale nebylo to takhle vždycky. Někdy se lidi k sobě chovali i daleko normálně. A tím, že se ten prostor otvíral, tím, že Řekové měli... Jo, a mimochodem, v Řecku v té době byly vlastně jenom dvě města, které skutečně měly prosperitu, a to byly právě neúročený Atény a stejně tak neúročená Sparta. To byly jenom dvě města, které potom spolu začali bojovat o dominanci a možná víte, že to nakonec právě přechodně vyhrála Sparta v době právě, kdy Sokrates fungoval. Sokrates byl člověk, který se pokoušel porozumět lidskému světu, vztahu mezi lidským a božským světem. A on je ten, jak jsem řekl, kdo je autorem tohoto výroku. Takže on říká, pokud chcete změnit svět, musíte změnit hudbu. Co je hudba? Pojďme se zeptat, co je hudba. Nemyslím si, že to, co dneska je, jako posloucháme, když se to mluvíme rádio, je hudba. To je výplň. Pokud se na to podíváte kriticky, tak můžete vidět, že prvním znakem toho proudu je to, že je pořád stejný. Myslím, že střední proud je to velmi přilehlej výraz. Je stejný, není v něm žádný sdělení, autor je jenom jeden, interpret je jenom jeden a píseň je jenom jedna. To je v podstatě hlavní charakteristika. Nevím, jestli by to bylo vůbec možné. Zkuste si představit, že jste třeba před 100 nebo 150 lety. Ještě Jung je autorem výroku fantastického, říká, restaurace je místo klidného spočinutí. Pokud jsem v restauraci a někdo by tam třeba začal hrát na piano, myslím, že bych ho insultoval. Jung nebyl žádný fašista. To byl docela, si myslím, přátelský člověk. Víte, přátelský to dobře udělali, jsme se to přesunuli. Přesto žil ještě v době, kdy se zdálo, že lidi spolu i jako komunikují, že jenom nevyplňují prostor nebo čas. Možná, že ty, když takhle o tom uvažujeme, stálo za to upozornit ještě na jednu věc, když jsem položil tu otázku, co to je hudba, protože zatím jsem se pokusil zdůraznit, že to, co je dneska za hudbu považovaný nebo vydávaný, hudba není. Nemá to vlastnosti hudby. Co je vlastnost hudby? Příjemně říkají, že lidské srdce touží po povznesení. Touží po tom, aby bylo povzneseno. Teda tím se myslí, že takhle ten člověk, co se takhle pohybuje po té planetě, tady samozřejmě podobně jako to zvíře hledá nějaké útočiště a nějakou potravu a mezi tím má trochu času. Zvířata to řeší tím, že si obvykle spí. Jo, když se nažere a má nějaký bezpečí, tak se lehne a spí. Člověk dělá něco podobného, ale občas třeba narazí na ten problém, že ještě mu stejně zbývá trochu času. V tu chvíli jeho srdce touží po povznesení. A to je výborná chvíle pro hudbu. Neboť, jak říkají Číňani, hudba a tanec, to jsou dvě energie, dva způsoby uspořádání energie, které povznáší lidské srdce v božství. Jo, tedy přesahu za hranice jenom toho světa, toho 3D, nebo tohohle prostoru. To srdce jakoby touží potom být povzneseno a proto při chrámových obřadech byla používána hudba. To byl vlastně původní smysl hudby. Jo, ona má mít tento aspekt. A to je to, co naráží Sokrates, když říká, jestli chcete, aby
jako změnit svět, ale tím se myslím nemyslí, jako v tuhle chvíli třeba k lepšímu. Jo, ono se tím myslí, pokud chcete začít manipulovat lidi, pokud chcete, aby lidi byli manipulovatelní, aby bylo možné je ovládat, tak udělejte toto. Musíte dosáhnout toho, aby hudba ne povznášela srdce člověka k božství a k tanci, ale aby mu vyplňovala prázdnotu jeho prostoru. Jo? Takže vlastně to je asi to podstatné. A nemyslete si, že to jde udělat hned, jo? Že to jde udělat jako nějakým cvaknutím. Ne. Mě třeba velmi fascinuje, a proto jsem to tam uváděl, myslím, do té anotice. A nevím, jestli to běžně je známo, že dneska je frekvence komorního A 440 Hz, je to tak? Dokonce jsou už tendence to ještě zvedat. Dokonce už mám dojem, že někdo říkal, že to má být ještě víc než 440. Ale ještě v době před druhou světovou válkou, to mám dojem, bylo to výrazně méně, bylo to třeba 436 a v době, kdy Beethoven skládal svoje díla, tak to bylo ještě méně, třeba 432. Nevím, jestli víte, že Hitler prostřednictvím Goebbelse změnil tu frekvenci z těch 434 nebo 6 na 440. A dokonce tomu Goebbelsovi to dal jako úkol, a když se ho Goebbels ptal proč, tak on řekl, protože budou lidi líp ovladatelní, budou líp manipulovatelní. Změníte jim tu frekvenci, ve které oni jsou zvyklí vnímat hudbu, a budou líp manipulovatelní, protože budou víc vzdálení od svých přirozeností. Mimochodem, když jsem se učil hrát jako víc muziku, tak jsem si vždycky pouštěl různý kapely a s nimi jsem si jamoval doma. A bylo vždycky těžké jamovat s Beatles, ne kvůli tomu, že mají složitý harmonie, což mají, ale protože oni se vraceli k tomu ladění 436, myslím. Takže když si člověk ladil kytaru a chtěl s nima hrát, tak tam pořád bylo něco divného. Zahrajte C-dur a on to není C-dur prostě, jo, jako to ucho to nevnímá úplně přesně, ale je tam cítit nějaký nelad. A vlastně, když se s nima chcete zahrát, tak musíte se vrátit k této frekvenci, jo, možná i proto i Beatles vlastně byly tak v jistém smyslu zajímavá, když dneska, nevím, jestli pro nějaký mladý lidi, ještě vůbec může být něčím zajímavý, ale pro naší generaci to bylo takový zjevení, my jsme s tím vyrůstali a svým způsobem jsme, byla to odpověď zase na určitý druh té uniformity. Otázkou zůstává, a přiznám se, že to mě vrtá hlavou úplně nejvíc, proč hudba nemá být používaná k tomu povznesení, ale proč má být používaná k tomu jako vymytí těch mozků? Jako k čemu je to vlastně dobrý? Jo, jako mě tahle otázka přijde legitimní. No, nevím, jestli na ní jsem schopný dobře odpovědět, ať si na to každý odpovídá sám. A ať si každý odpoví na to, jestli mu připadá normální, že přijde do auta a pustí si to rádio a tam běží jako bezduchý proud energie, který si možná řeknete, ale to nevadí, já jsem to zažil xkrát, dneska přijdete do hospody, tam sedíte sami a tam hraje, ne hudba, jo, něco tam hraje prostě, ta sračka. A vy řeknete, tomu číšníkovi řeknete, nebylo by to už vyprout? A jste tam jenom vy a ten číšník. A ten číšník řekne, to nejde. A vy řeknete, jo, kdyby to byl Jung, tak by ho insultoval. Takže vy řeknete, a proč to nejde? Jako jste, vám se ta hudba líbí, nebo líbí se vám to, co tady hraje? Ne, to je strašný, já jsem z toho úplně prostě vyplestej. Tak proč to jako nejde? Protože majitel si to takhle přeje. Takže my vlastně vstupujeme do prostoru, ve kterém prohlubování vnímání, prohlubování citlivosti, jo? Nějaký hlubšího dojmu toho povznesení začíná být jako v podstatě nežádoucí. V podstatě je to nežádoucí. Já mám hodně rád ten příklad toho, kde vidíte, jak jsme na tom. Když se potkají dospělí a když se potkají děti. Nevím, jestli jste to všimli, jestli ne, tak vám doporučuji, tak tomu věnujte pozornost. Protože děti ještě nejsou zblblí tolik,
a jsou zvyklí se vnímat navzájem. Dospělí přijdou, jako přijou. 4 dospělí, 4 děti. A vypadá to zvláštně, že? Protože 4 děti na to na sebe čumějí a vůbec nic nedělá. A dospělí říkají, oni se stydějí. A dospělí se, jo, a říkají, Jiříčku, tohle je Jaroušek, běžte si hrát. A oni furt na sebe čumějí. A ty dospělí si něco povídá. A pak se velice zajímavě promění situace, protože během 20 minut se ty děti na sebe naladili a ponořili se do té hry. A dospělí vyčerpali témata a pak na sebe čuměli. A pak se hodí ta televize. Pak se hodí ten prout, jako ty prázdnoty, protože prostě takhle to je. Když teda budeme uvažovat o tom, jak se ten svět vlastně tímto prostřednictvím proměňuje, tak já bych uvedl jenom pár příkladů, jo, než o tom začneme nějak debatovat. Já mám hrozně rád jeden příklad, který přinesl jeden můj student, který psal práci o reklamách, ještě před nějakýma 20 lety. Tak si představte, že když v Americe zaváděli televizní vysílání, což taky nebylo vždycky, to dneska to vypadá, že televizní nebylo vždycky. Ne, normálně taky nebyla. Tak to je. Když zaváděli to televizní vysílání, tak tehdejší ministr průmyslu v Americe řekl, že reklamy v televizi jsou nepřípustné. A to řekl ministr průmyslu. To neřekl ani Goebbels, ani žádný jiný, prostě takovýhle hajzl. To řekl ministr průmyslu. Zajímalo by mě, jak to vidí dnešní ministr průmyslu. Jo, jako já jsem totiž... A teď ten posun, jo, teď ten posun. Já jsem někde na večírku, je tam nějaká paní a ta vyrábí reklamy. To je její věc. Ať si každý dělá, co chce. Akorát, že prostě sedíme u toho stolu, povídáme si, takhle do nás samozřejmě duní nějaká duc. A na to ona řekne. Teď jsme natočili skvělou reklamu. Vytáhne mobil, takový ten, co bude jak kečovat pingpongovou pálku. Koukejte se na to. Tak člověk jako to nechá proběhnout. No jo, jenže ona nedá pokoj, že jo. Ona, a včera se natočila ještě jednou, podívejte se, jo, a když už pouští třetí, tak já jí říkám, hele, nezlob se, že ti to řeknu takhle jako vlastně ne úplně diplomaticky, ale proč se mám dívat na nějakou sračku, prostě ještě jako, když stejně mě to budou tlačit potom ještě z těch jiných jako kanálů. Víte, ta reklama je šílená. A ona říkala, že je reklama šílená? V čem je reklama šílená? Já jsem říkal, že reklama je šílená v tom, že prostě, když se člověk kouká na nějaký film a ten film ho zrovna začne zajímat, tak do toho vstoupí reklama dvakrát tak hlasitě a prostě začne tam do toho jako vytvářet něco opravdu ještě hnusnějšího, než jako co bylo předtím. A je to podobné, jako když si s někým povídáš a najednou tě ten člověk sfackuje. A pak řekne, a teď se zase vrátíme k tomu, protože jsme předtím mluvili. Je to úplně stejný. A holka říkala, ale reklama, to je taková zpráva o tom, že jsme kamarádi. Já jsem říkal, jaká zpráva? Víte, jako na tom není vůbec nic kamarádského. Ona říkala, s kamarádama si taky vyměníš SMS-ku během dne. A když je to dobrý kamarád, tak si napíš ještě SMS-y. Víc přece. Já říkám, já si SMS-ky s kamarádama prostě nevyměním. Když chci se s kamarádama potkat, tak s ním na pivo. Jako. Jo, napíšu mu, jestli nepojeme na pivo, on napíše, půjdeme, a pak se domluvíme, že ve čtvrtek, ve čtyři se sejdeme na pivu. To je všechno prostě, jo, nevyměňujeme si SMSky. Ona říká, kamarádi si spolu SMSky vyměňujou a reklama je tvůj kamarád, takže aspoň třikrát za hodinu se ti připomene. Já jsem tvůj kamarád. Já jsem říkal, to je fakt zajímavý. Člověk si dokáže vysvětlit úplně všechno. Úplně všechno. Jenom ne to, proč je nešťastný a proč musí brát antidepresiva. Takže ten posun, jo, když jsem tady uváděl ten příklad těch dětí a těch dospělých,
Je třeba i v tom, já mám teď hrozně rád ten příklad, se kterým přišel nějaký misionář. On to vyprávěl, jak ty Indiáni jsou strašný. Že prý za nima přijel a vyprávěl jim o Ježíši. A oni ty Indiáni právě taky si myslím, že ještě jsou jako blíž k tomu povznesení. A tak poslouchali toho chlapíka, jak jim vypráví o tom Ježíšovi. A pak říkali, Ježíš. Proč nám vlastně vyprávíš o Ježíšovi? Ty ho znáš, to je tvůj kamarád asi, že jo? Asi. Chodili ty SMSky. Ne, já neznám Ježíše. Já jsem ho v životě neviděl. Takže tvůj otec, ten mluvil s Ježíšem. Ne, můj otec taky nemluvil s Ježíšem. Tak jeho otec, tvůj děda, ten určitě mluvil teda s Ježíšem, když nám tady o něm vypráví. Ne, u nás není nikdo, kdo by někdy viděl Ježíše. Tak jako z jakého důvodu nám o něm tady vykládáš? A on říká, no, protože když jeden můj kamarád spáchal sebevraždu, tak já jsem byl fakt nešťastný a Ježíš mi tenkrát velmi pomohl. A Indiáni říkají, ty pocházíš ze světa, ve kterém sami sebe zabijíte? No, u nás se to děje. Tak už nám nevyprávěj o Ježíšovi. Vůbec nic už nám o něm neříkej. My u nás se nezabijíme. My máme život dost těžký. Ještě, aby jsme se zabíjeli. A je to zvláštní. V tomhletom, to znamená, že pokud bychom uvažovali v tomhletom směru, pak je samozřejmě třeba se ptát, kam se ztratila naše vnímavost? Kam se ztratilo jako něco přirozeně soudního? Dokonce ten chlapík pak ještě říkal, že když právě vyprávěl o tom našem světě, tak se někdy rozčílil. To je jaký zvláštní, že se někdy lidi třeba rozčílejí. Mluví věce o politice. A najednou někdo řekne, no ty tam se křičet a říká, hlavně tu energii, kterou vypouští, ta je opravdu jako zvláštní. A oni ty Indiáni říkali, proč křičíš? Proč teď křičíš? On říká, no protože to je hrozný, takový strašný věci se dějou. A oni, jo, jo, to my víme, ale nekřič. Vyprávěj to hezky v pohodě. Nemusíš kvůli tomu křičet. Protože staří Řekové, když jsme tady o nich mluvili jako o příkladu, staří Řekové například v řeckém dramatu nikdy nezobrazovali násilí. To je dneska jaký zvláštní. Jarda Dušek, já mám rád ten jeho příklad, když říká, jak ten rodič řekne tomu svým dítěti, já tě zabiju. Řekne mu to. Občas to člověk i slyší. A potom ten stejný člověk řekne, ta agresivita u těch dětí je strašná. To je šílený. Tak ve starém Řecku nezobrazovali násilí. Zrovna Sokrates o tom taky mluví, že ta otázka byla vznesená. Proč se nezobrazuje násilí v řeckém dramatu? Tam je to tak, že vlastně když se tam něco děje, typu vražda nebo něco takového, tak se to děje vždycky mimo scénu. A nejvíc o tom někdo referuje. Třeba sbor, jo? Referuje o tom, stalo se to a to. Ale nikdy se to neexponuje. No a Sokrates říká, to je jednoduchý. To je to zase, kam jsme se my už posunuli. To je jednoduchý. Za A, když zobrazujete násilí, tak ho musíte realizovat. To je to stejné, jako když ten člověk křičí a Indiáni mu říkají, nekřič, proč křičíš? Proč vytváříš špatnou energii? Z jakého důvodu to děláš? No protože svět je hrozný. Jasně, takže ty seš taky hrozný, že jo? Svět je hrozný, tak ty seš taky hrozný. Takže z toho důvodu se násilí nezobrazuje. A druhý důvod, to je ještě moudřejší. Lidi, kteří stejně jako se ospravedlňuje reklama, ospravedlňují zobrazování násilí a říkají, aby jsme věděli, o co jde. Aby to člověk jako poznal, že jo, až uvidí násilí. A Sokrates říká, víte, násilí a zlo známe všichni velmi dobře. Nikdo nám ho nemusí ani přibližovat, ani vysvětlovat. Je prostoupený celým naším životem. Není to něco, co by bylo jako neznámý. Je to bohužel až příliš důvěrně známý. A proto se to nezobrazuje. Jo? Proto se o tom maximálně mluví a referuje. A když se dneska vlastně podíváte na film, ve kterém dostávají lidi záchvat smíchu z toho, že někdo někomu ustřelí hlavu, tak samozřejmě se musíme ptát zase, odkud kam jsme se vlastně posunuli. Jo? Odkud kam se posunulo to, co je ještě považovaný za normální a přijatelný, a co vlastně jako, čemu věnujeme tu pozornost, jo? Protože když půjdeme teďka do toho nejpodstatnějšího bodu,
často, že já dělám terapii, tak často se s tím setkávám vlastně i u klientů. Někdy na to přijdou sami, někdy jim to člověk musí říct. Pozornost je jediná věc, jedna z mála věcí, který můžeme používat dle své úvahy. Pozornost je moje věc, čemu já jí věnuju a čemu jí nevěnuju. To je absolutně moje věc. Takže jestliže někdo přichází a poutá pozornost, tak jak říká Carrier, o kterém jsme se včera bavili, Carrier říká, je to v podstatě nehoráznost. Takže někdo poutá sobě pozornost, je v podstatě nehoráznost a téměř neomluvitelná. Omluvitelná pouze tím, že těm lidem chce něco opravdu dát. Pak ano. Pak můžeme říct dobrý, tak jako... Ale pokud my automaticky zvěrujeme pozornost něčemu, co nám nepřináší ani nic dobrýho, ani nic užitečného, ani vlastně jenom to jako zanáší věd do naší duše, pak bych se musel ptát, proč to děláme? A když se na to zeptáte člověka, někdo k němu přijde a začne na něj chrlit nějaký hnus, a on potom říká, ty, já jsem s toho úplně špatný. Ten člověk mi řekl, že jsem idiot. Protože jsem debil a že tady nemůžu parkovat. Jak jsem si dovolil tady parkovat? A pak má dva dny zkažený. Protože to věnuje pozornost. Protože když, to jak říká, jsem to zase říká Schopenhauer, že když chcete někoho zblbnout, začněte na něj mluvit. No, ale ne, neznamená to, že, mu, jako, že to má nějaké sdělení. Ne, jenom, jenom zahrňte ho prostě množstvím slov. Neboť on se domnívá, že asi v tom nějaký smysl má být, tak ho tam hledá. Tím ho výborně zmatete. A myslím si, že jak, vrátím se k tomu, co říkají ti indiáni. Indiáni říkají, buďte velmi pozorní, velmi bdělí k tomu, čemu věnujete svou pozornost. Neboť vše, co si o vaší pozornost říká, si ji nezaslouží. Vše vám nepřináší vlastně něco jako pro váš život. A jako zkusme si představit, že tomu nemusíme věnovat pozornost, že se to taky dá vypnout. Že taky vlastně jako někde běží nějaká sračka. Taky, a když řeknou, my to třeba v té hospodě děláme, tak když nám řeknou, ne, my to nemůžeme vypnout, tak se sebereme a jdeme jinam. Bohužel časem zjistíte, že vlastně už není skoro jako bomba. Pak se máš někde vybírat, jako kde hrajou blbější hudbu. Hnusnější. Nebo hlasitější. Ale v tom bych řekl, že ten posun je opravdu veliký a výrazný. A samozřejmě, že otázkou zůstává, a ta je otázka asi, kterou já položím, ale nebudu na ní hledat žádnou odpověď, protože sám ji neznám. Kam může zpět tento druh, řekněme, bezduchosti, obecně sdílený? Ono taky, tady je to taky, se o tom mluví jako příjemněji, že? Protože tenhle prostor má trochu jiný charakter. Když jsem přicházel do jako z jiného důvodu a vlastně nemá to tady ten úplně bezduchý rámec. Že? Přece jenom na to je vidět, že tady lidi přicházejí ze svýho vlastního, že asi trochu vědějí proč. Ale pokud ten vymejvání, vyplachování toho, co je považovaný za normální a toho, co ne, bude v tomto smyslu pokračovat, tak si myslím, že skutečně ten svět už je změněný. Že už je změněný. A že je změněný k něčemu, co je dost příšerný svým způsobem. Co jako vypadá, že jsme to přijali, přijali jsme to jako normu, ale normální to určitě není. Určitě to normální není. A dokonce, když se s někým bavím a říkám, a někdo říká, že nás čeká katastrofa, tak já mu občas říkám, nevím furt, proč čekáte na nějakou katastrofu. My jsme uprostřed katastrofy. My nemusíme na žádnou čekat. Tohle je prostě velmi jako bouřící katastrofa. Jung o tom mluvil o tom, že jako katastrofa se jako blíží, že všichni furt čeká na nějakou katastrofu, představují si ji jako nějaký kolaps prostě systému, což by bylo velký vysvobození ve skutečnosti. Ale katastrofa je tohle. Tohle je katastrofa prostě. A teď je otázka, jestli po ní přijde katarze, nebo
ještě větší katastrofa, ale to záleží asi na tom, co lidi vlastně potřebují. Pro, jako myslím pro nějakou tu, pro nějaký to ponaučení, čemu teda tu pozornost věnovat a čemu ne, že jo, poněvadž když prezident může opravdu spálit premiérku. Překvapilo mě, jak jsou velký, jo. To bylo by byl tango, ne? Já si myslím, že to je to, že on dal najevo, že je slipas, jo, že vlastně mezi muži jsou jako dvě kategorie, a to jsou trenýrkáři a slipení. A on tím vlastně řekl, že trenýrkáři ho nezajímá. Takže slipení jsou na tom zřejmě líp. Zřejmě jsou ve fóru. Máte k tomu někdo něco? Protože... Máte si nějaký zkušenosti? Preferujete trail, kázi, ale za Ostrava ještě. Možná, možná, že to bude to. V trailkách byly schovaný slipy. A zpráva je... Je to na Ostro. Tohle už je na Ostro. Nemýlil se ten Jung, nemýlil se. V čem? S tou katastrofou? S tím jakože... Že se to blíží. Ne, jakože žena a muž, jakože měl předsudky s tím, jakože hormony nějak působí na člověka, ale všechno to není pravda, jakože. Nemýlil se. Ale tohle je teda otázka, kterou budeš muset nějak specifikovat. Ne, za A, ještě jsem nepochopil jako souvislost vlastně s tím, o čem byla doteďka řeč. Ale to je v pořádku, to nevadí, to, ono to krásně na to navazuje. Ale jakoby, v čem, co máš jako na mysli vlastně? Zase to THC. THC, no. Jakože, jo, ne, nějaká... Samozřejmě, v dobrém slova. Určitě je THC. Teorie je to, že člověk, muž a žena mají nějaké svoje mož. Ano. Archetypy, ano, to mají, to on říká. Tady to nějak jako nesedí, ne? Přece. Nesedí? Jako, že nemají ty archetypy. Že teda nemají, ty říkáš, že oni nemají ty archetypy. Jung, ne? Jung asi má archetypy, ale normálně člověk ne. Nebo s tím pase jako jiný. Určitě. To je pase. To je pase. Vždyť jo, teďka furt je reklamy. Rozumím tvojí zprávě v tom, ty říkáš, že je pase a teď nás čeká něco aktuálnějšího. Jo, tak jsme slyšeli. Já si myslím, že nevěříme. Jungovi nevěříme. Tak mu nevěř, jako. Nevěř si to. Můžu se zeptat? Tady se mluvilo o pozornosti a o tom, jak si ji necháváme brát, jak se necháváme strhávat a darujeme tu pozornost věcem, který se to třeba neúplně zaslouží, který nám i škodí. Ale to je věc, která se nám děje dost automaticky. To je věc, se kterou my mnohdy vědomě jako neumíme pracovat, protože prostě je to barevnější, je to hlasitější, tak automaticky ta pozornost tím směrem jde. A teďka jaké je teda řešení, jo? Když my tu pozornost automaticky rozdělujeme, aniž o tom víme, tak co navrhujete, nějaký trénink nebo jako kudy jako na to, aby člověk opravdu tu pozornost dával tam, kam i dávat chce. Myslím, že tohle je vlastně klíčová otázka, protože když se díváte na děti, tak děti nevěnují pozornost automaticky. Jo? To je přesně to, co vy říkáte. My ji věnujeme automaticky. To znamená, přijde impuls a my na něj reagujeme. Jo? Přijde vlastně, dotkne se něco těch orgánů jakoby smyslových. A my automaticky na to reagujeme. To znamená, že někdo řekne, halo,
a my se otočíme, jo? Přitom v pohádkách se myslím, že se vždycky říkalo, jako hlavně se neotáčet. Ať volá, co chce, prostě hlavně se neotáčet. Někde v nás to víme. Přesto řekneme, jo, moment, počkejte, co jako chcete, že jo, nebo... Myslím si, že se to děje proto. Nejdřív je dobrý prozkoumat ten proces. Proč malý dítě, který nevěnuje svoji pozornost automaticky, ale velmi pečlivě volí právě čemu tu a úplně klidně, když ho to přestane zajímat, tak v tu chvíli s tím práskne voze a jde úplně jinak. Jako, že člověk by skoro řekl bez sentimentu, jako bez vzpomínky, jo, bez nějakého, že by si říkalo, no ale tady bych asi to neměl tady nechat ležet, jo. Ztratila Lucinka bačkorku, když na dvorku si hrála, prostě, no. A už si běžela hrát s někým někam. Myslím si, že se to děje proto, primárně, že té bytosti dětský není věnovaná ta úcta. K té bytosti je přistupováno jako k pitomcovi. Pěkně, je to dítě vlastně pitomec, jo? To znamená, i ve škole to takhle. Není, já se nepamatuju, že bychom přišli do školy a učitelé nám řekli, milé děti, všechno je ve vás. Všechno jste si přinesli do toho vesmíru, máte ve svém srdci a máte to ve své duši. A my teď budeme se učit, jak s tím navazovat kontakt a jak to probouzit. Ne, milé děti, tady se naučíte číst, protože neumíte číst, naučíte se psát, protože neumíte psát a taky počítat, abyste si to dobře uměli spočítat. Nic z toho neumíte a potom taky myslet. Ale to vám teď neřekneme. To přijde jako spolu s tím. Takže, jak říká se ve 4 dohra, že jo, rovnou tam je máma má mísu, Emma má maso, dáme maso na mísu, o, my se máme. Teď to čtete prostě, ani vás nenapadne, že už se učíte myslet, že to už vás jako učí myslet, že se máme, když máme maso na míse, když je celer, tak to není taková prostě. Takový vítězství, tam je maso. A takhle to prostě, takhle postupně je přistupováno k tomu dítěti, jakože je pitomec, v něm, to, co v něm je, v podstatě je špatný. Já jsem ještě četl definici nějakého psychologa, který psal, že dětská psychologie je v podstatě psychologie duševně nemocného člověka. Dítě jako takový je vlastně šílenec, ze kterého my musíme udělat člověka. Naučit ho jako jíst příborem a právě a zdravit, jo? A prostě a potkají se dva dospělí a s nimi jde do dítě a dospělý říká, jak pak ty se jmenuješ? A dítě kouká, že jo? Přesně. Dítě je tam to, kdo věnuje pozornost vědomě. Zkoumá auru toho člověka a říká si, co pak ty jsi asi zač? Že takhle rovnou do mě jdeš. A rodič řekne, on se stydí, no. Tak mu řekni, jak se jmenuješ, ne? Což v podstatě znamená, když si to přeložíte jako do toho, jak to vnímá duše toho dítěte, to znamená, teď jsi tady úplně sám. Nemáš tady nikoho, kdo by ti porozuměl, nemáš tady nikoho, kdo by se tě zastal. Tvůj rodič tě v pohodě hodí do chřtánu tady tomu cizímu člověku, který tě zřejmě sežere. Tak ty mu řekni, jak se jmenuješ. Že to je tvoje pohodě. A takhle se to dítě právě začne učit, že to vlastně je, jako samozřejmě, je to dobře jsme takhle vychovaní, jo? My jsme takhle jako zdvořilí lidi. Já vám řeknu ještě jeden příklad, jo? Aby bylo zřejmé, jako jak to asi může být. Já mám hrozně rád Mercedese, který si myslím, že navzdory tomu světu, ve kterém žije, se nenechal zblbnout a jeho hudba je prostě famózní. U nás v hospodě občas je to tak, že tam pustí rádio Impuls a jeme na rádi česky. A já říkám tomu hospodskému, hele, já si tady rád dám ještě jedno pivo, ale tohle vypni prostě. Jo? A protože jsme tam opravdu jako sousedi, a třeba jsme tam opravdu dva nebo tři. A ten druhý říká, hele, mě to nevadí. Jako. Já mám, mě to vadí prostě. A hospodský říká, tak já to vypnu, ale pustím tam nějakou muziku. Jako. Říkám, tak jo, a pustím Miles Davise. We want Miles. A
tenhle ten člověk, který to v životě neslyšel, po 5 minutách řekne, to je skvělá muzika. V životě jsem to neslyšel, ale to je prostě skvělá muzika. To je fakt lepší, než rád rovním. No tak tenhle ten Davis, který mimochodem taky říká, že umění, to největší tajemství umění je ta koncentrovanost. Koncentrovaným způsobem věnovaná pozornost. A v té hudbě je to velmi slyšet, no, pokud ji znáte. Tak on říká ve svém životopise, já jsem přestal chodit na společenský akce, protože jsem zjistil s překvapením, že já a moje žena jsme jediný dva černý v té společnosti. Jak jsou tam nějaký senátoři, senátorský, prostě manželky, prezidenti a tyhle ty, všichni bílí. A já jsem mezi ně přestal chodit prostě. A taky z jiného důvodu říkal, že pro něj to vyvrcholilo v momentě, kdy sedí na nějakém takovémhle večírku a bohužel on říká, zrovna vedle mě musela sedět manželka nějakého senátora. To by ještě nevadilo. Ale Pierre, já jenom chodím do režii. Nehraje film třeba Egoi. Určitě. A to se k tomu vrátím. A on říká, ona sedí vedle mě a zrovna musí mluvit o hudbě. Zrovna prostě. Proč nemůže mluvit o tom, jak upeče koláč prostě, jo? Proč musí mluvit o hudbě? A proč musí říkat věci, které jsou úplný nesmysl? Prej, vydržel jsem to. Jedno kolo jsem vydržel, dvě kolo jsem vydržel, třetí kolo jsem nevydržel a říkám jí, paní, nezlobte se na mě, to, co říkáte, jsou úplné nesmysly. A říká, pak se stala zvláštní věc, do té doby si všichni se všema tak jako povídají. Dám takové jako určitá hladina toho zvuku a najednou jsou všichni úplně sticha. A i prezident se zahledí naším směrem. A ona řekne, proč? Jak si dovolujete? Jakým právem mi tohle říkáte? A on právě, protože se vrací zpátky k tomu dětskému nezaujatému pohledu, tak říká právem člověka, který třikrát změnil světovou hudbu. Právem tohoto člověka vám to říkám, to, co říkáte, jsou nesmysly. Prostě, jo. A to je ten rozdíl, protože automaticky to ego by řeklo, nesmíš tohle říct, můžeš si to třeba myslet. A potom běž k doktorovi a on ti dá prášky na žaludek. A nebo antidepresiva. Protože ty prostě nemůžeš říct někomu, že on říká blbost. To přece není společensky v pořádku. Ale mít depresi je asi v pořádku. Když půlka lidí bere antidepresiva. A předepisujete se to už i dětem. Takže já si myslím, že v podstatě je to nějak takhle. Jako děti jsme byli vedení k tomu automaticky odevzdávat svoji pozornost. Jako konvenčním způsobem. A asi nám nezbyde, pokud se chceme vlastně vrátit k tomu svobodnému používání té pozornosti, že první, na co asi narazíme, jsou ty konvence. Zřejmě. No to je asi to, co je první náraz. Prostě nemůžu přece někomu říct, to je hloupost, co říkáte nebo co děláte. Ale místo toho jsem u toho, když tam někdo pohlavkuje malý děti, že jo. Jestli to by člověk, když to bude teda uplatňovat opravdu to nadřeň, tak se vlastně vyloučí z té většinové společnosti. Nebude moc chodit v podstatě do práce, nebude moc fungovat v mnoha sociálních okruzích, ve kterých funguje, protože se předpokládá, že bude kompatibilní právě tímhle tím způsobem, tou pozorností a těma reakcema. Jako, to je velmi jako radikální vlastně postoj, který když by si člověk jako dovedl do konce, tak ale změní svůj sociální možná objevíte jiný lidi. Možná objevíte jiný lidi. Jo, možná zjistíte, že přesně tímto způsobem nemůžete pracovat v open space, ale můžete prostě začít pít z housky a někdo si od vás třeba koupí. Čemu budou třeba akutnat víc, než ty jako jiný. Jo. A můžu vám říct, že mě zrovna říkal ten hospodský, nedávno mě to fakt potěšilo. Říkal, já nakupuju v Makru, že vaří jídlo, že? A říkal, že už opravdu několikrát zažil tu situaci, že nějaký pán s nějakou paní půlka na nějaký kurze a ona je třeba za 30 korun a ten pán řekne, hele, tohle já nechci, to je od tam toho. A tam ten loupežník, největší loupežník, Alibaba. A vlastně dokonce říká, a Alibaba zareaguje výborně, že už se to nemenuje to kuře
Alibabovo. Zlaté kuře. Zlaté kuře. No a i tyhle ty lidi se půjkrou a z druhé strany se to musí napsat, co to je za kuře a řeknou, ne, to je Alibaba. To neberem, víš, jo. A ono je zvláštní, že právě totiž, kdyby neexistoval určitý druh dialogu mezi tím mechanickým světem a mezi tím světem, který vlastně je přece jenom živý, protože, jak říkám, není tady jenom střední proud. Je tady i ten Miles Davis, jo, který ho samozřejmě velmi účinně kompenzuje. A vy máte šanci, když nechcete poslouchat píčoviny, si pustit Davise prostě. Můžete to udělat. A možná budete jenom překvapení, že ta hudba něco říká, a vy tomu zase, buď tu pozornost budete věnovat, anebo si řeknete, že je dneska radši ty bláboli. Jo, dneska radši vatu. Proč ne? Proč ne? Ale může si v tom člověk volit. A samozřejmě, že to, na co vy narážíte, je to, že to potom znamená, že člověk přebírá zodpovědnost do svých rukou. Za svoje věci, do svých rukou. Neboť za moje zdraví nemůže být zodpovědný doktor. Za můj psychický stav nemůže být zodpovědný můj mozkoškrab. Jo? A za moje štěstí nemůže být zodpovědná moje manželka. Ne. Je to moje zodpovědnost. Takže samozřejmě je to radikální. Je? Ale jako k sobě se můžete vrátit vždycky. Možná je to jediný návrat, který má smysl. Přesně tak. Změní se prostě okolí, zjistíte, že s některými lidmi už si prostě fakt nemáte co říct, ale ku podivu se objeví jiný a s nimi asi máte velmi co říct. Takhle to je. A konec konců život je nějaký proud, že jo? Nějaká změna. Člověk se přece učí. A když se přestane učit, tak může pak umřít. No? A to může ve 20. Může to tady odkroutit ještě 80 let v těch reklam. Tak jestli k tomu někdo něco má? Jo, vy jste s tím Egem. Děkuju, dobrý, já si to šetřu. Děkuju. Môžem jednu, si predtým rozprával, že ako prišiel ten nejaký taký príbeh, že prišiel nejaký pán k indiánom a rozprával... Jo, učili potom Ježišovi. Ježišovi, no oni sa nechytali, akože nechápali, že prečo takého mučedníka, akože uznávate. Ale že ako, že neprijali ten model nejakého nešťastia, ale to sa na tým tak zamyslel, ale určite aj tie indiánske kultúry musíme nejako s tými v úvodzovkách negatívnymi emóciami sa nejako musel vyspravilo. Veľakrát tu odznelo depresie a tak, a v tom modernom svete aj tie ako kvázi, tie také negatívne, no v úvodzovkách, ale to sú všetko možné, však to, ako sa hovorí, že pokojné more dobrého námorníka nevychová. Tak také no, že aj v Indii sa vraj hovorí, že keď ako v úvodzovkách chcú niekomu zle popriať, tak prajem ti pokojný a bezstarostný život. Akože nič sa nenaučíš. Ale že s tými depresiami, že aj oni to nejako sa s tým museli vysporiadať. Či náhodou to máte nejakú informáciu, že ako sa s tým tí šamani indiánsky, čo ako to boli nejakí, išli do lesa a vysporiadali si otázky alebo tak? Oni vlastne indiáni majú hrozně hezký postoj. Oni říkají, bílej člověk je jeden z největších čarodějů na této planetě. On umí být nemocný. Já mám rozrád refty, který si myslím, že lehce se toho dotýká. Nějaký Černoch vystudoval v Praze ekonomii a pak se vrátil zpátky ke svýmu kmeni. Oni jeho zeběhli a říkali, tak co, jako, co ty bílí, jako, co to je za lidi? To jsou čarodějové, to si nedovedete představit. Fakt jo, jako co dělají, jak čarodějou? No hele, spousta věcí je tam kouzelných, ale nejkouzelnější je tamhle. Oni se sejdou, udělají magický posvátný kruh, ale ne jako tady my třeba, jako takhle. Tohle bych dělal 4 dny, jako. A pořád by to nebyli všichni, co jsou v tom kruhu, takhle uzavřou magický posvátný kruh. Uprostřed je taková zelená plocha. Soustředěj se. Všichni se soustředěj na to těžiště, jo? A pak nastoupí 11 takových modrých a 11 červených. Takhle si proti sobě stoupnou. A hrozně se koncentrují, prostě mají nějakou modlitbu. Strašně silnou. Potom přijdou ty největší.
a jsou v černu. Do prostředka. A ten největší čaroděj z nich, ten má Uma Buma. A Uma Buma položí do centra toho kruhu a potom zapíská a začne pršet. No. To jsou chyba pohledy na věc. Ale oni totiž je zajímavý, že oni jako neměli psychické nemoci. Prostě neměli. Myslím si, že to je proto, že byli v souladu s přírodou a ta příroda řeší věci prostě přirozeně. To znamená, když někomu umře někdo blízký, tak on opravdu naříká. A nebere si jako serítky, prostě, že to někoho ruší, prostě. On naříká. On naříká prostě rok. Jo, a potom ta bolest, ten zárodek se přeměl a on se s tím člověkem spojí nějak jinak. Jo, je to, neznamená to, že vy se tím bolest, akorát, že oni prostě vědí, že tenhle prostor je dostatečný na to, aby, jak říkáte vy, abychom se něco naučili. Protože když se vám, oni třeba říkají, bílý člověk nesnáší, když je mu zima. On to nesnáší. On si nikdy neužije to, že přijde prokřehlej k vohni a tam se zahřeje. On se o to ochuzuje. Nebo nějaký Australan se rozplakal, když zjistil, že bílí lidi nahý netančí v dešti. Vy to neznáte. Vy jste netančili nahý v dešti. A pláče nad tím nešťastným člověkem, který prostě o tohle nezná. Tému můžem povídat o těch reklamách. A tému bude vědět o těch lidí. Jsou to dva městě. Všetci tančí. Pěre, já mám ještě jednu takovou otázku. Je to psycholog nebo terapeut? Jak dáváte spojitost s astrologií? S astrologií? Astrologie mě zajímá velmi. Myslím si, že to je... Podáváte tom takhle, reálně jenom plus minus. Hrubost nebo máte nějaký? Astrologie je stará tradiční věda, která sahá někam do Babylonu. No a to pravděpodobně ještě mnohem hlouběji. Lidi v těch mezičasech, o kterých jsme se zmiňovali na začátku, se občas koukali i na nebe. A někdy zjistili, že se tam dějou zajímavé věci. Jako berete potaz to, že když třeba, nevím, kozorok je s kozorohem, že to má třeba kamenou radu? Proč ne? Jestli to mají takhle rádi? Já to snažím vám. Ale samozřejmě to je to vždycky problém. Myslím, že o kozorohovi se říká, že to je osamělý stařec, který zhlíží ze skaliska dolů na zem a občas si říká, že by to tam dole mělo být lépe organizováno. To je charakteristický pro kozoroha. A pokud je někdy, to žená, někdy, proto bývají právě dost depresivní, ale někdy prej kozoroh, a zažil jsem pár těch případů, se i vydá tam dolů, že by s tou organizací trošku něco jako fakt udělal. Obvykle po čtyřech krocích se zase vrací zpátky a dá přednost jako jistý zaslušenosti se tím, že by fakt si to něco udělal. Ale to je velmi obecný. No, když potom vidíte horoskop jako jednotlivýho člověka, tak vidíte, že to je stejný. No? Když se s někým potkáte, tak můžete mít první pocit, ale když potom tu komunikaci prohlubujete, tak se to proměňuje. Vlastně platný obraz o člověku je spíš román, jo? Nebo něco opravdu jako obsáhlého, strukturovaného a hlubokého. Já vím, ale no, by to šlo rozbírat úplně do podrobna, úplně do mikro. No. Proto analýza trvá jen roky. Mám případ, který už trvá asi 30 let. A čím dál zajímavější? Jak jste zajímavý. Jeden trvá 55 let. Takže, ale rozhodně, jakoby, proč by se člověk měl vyhýbat takovýmhle tradičním pohledům na svět? Záleží, jestli se to právě zbytečně nezjednodušuje. A jestli pak neudělá to, což právě se někdy právě stane, no, on je kozorok, to prostě nepůjde.
To je taky nahoru. To je úplně nahoru. To je úplně nahoru. Mojo pohledu. Akože taká úplně, že hlupá otázka, ale že to je také akože veľké kolo točo, o ktorých sa hovorí tieto astrologické, že sa tam dá čo točí, ja sa tomu akože nič nerozumiem. Všetko sa točí. Pozerám na hviezdy a vidím ako svetielka, ale že čo, taká, že čo je na tom pravdy? Taká, že na tých nejakých kolo točo, že ja neviem, pak sa nejako veľké galaxie točia a veľké koleso a ešte väčšie koleso a že sa to nejako celé točí. Akože, taká trápna otázka, je to pravda? Já vám zase řeknu takovou historku. Mně se vždycky byly ty kršňáci, jak to běhají po těch ulicích a zpívají to háre, háre, kršňá, háre. A prý zakladatel kršňáků, je to nějaký Inc, řekl, že raketa nemůže přistát na měsíc. A když se optali proč, tak řekl, viděli jste někde raketu? Raketa to je obrovská věc, ta má 30-40 metrů a měsíc je takovej věc. Myslím, že žádná raketa nemůže vejít. Tak jo, přátelé, já myslím, že to rozpustíme pomaličku. Má někdo ještě něco takového jako zásadního? Ano. Souvislost principu oběti, to je toho křesťanského principu oběti, právě v souvislosti s jistou hudbou. Jestli to spíše nehraje, ten i housle, které nás nutí vlastně tomu poklonku. Ono, to je studovalo na samostatnou jednu přednášku, ale oběť není úplně nesmysl. Jestliže člověk, řekněme archaický člověk, obětuje něco a vždycky je to to nejlepší, co má. Ono se to potom trošku jako změnilo. Myslím, že Evropané dost měli jako jiný už pojetí té oběti, jo? Že třeba ano, já ti obětuju svého nejlepšího otroka. No? Ale Indián, když něco obětuje Manitouovi, tak svoji bolest. Tak on se pověsí na to lano. On tam pověsí sebe prostě. A on sobě vyřízne 1000 kusů masa prostě z těla, jo? Protože svoji bolest obětuje, to nejlepší, opravdu to nejlepší. Jo? V tom samozřejmě došlo k určitému posunu, jo? Ale chci říct, že tato prapůvodní oběť dává velký smysl. Protože to, co obětuju, samozřejmě má být to nejlepší a očekávám, že se to vrátí. A ono se to samozřejmě vrátí. Jo? V tomhletom smyslu to dává smysl. Zatímco v momentě, kdy tou obětí má být někdo jiný. Ale to je taky tradiční pohled. Jo, když kanibal vyráží na lov, tak to má rituální důvod. To má rituální důvod. On vlastně, on chce ulovit, ale riskuje, že bude uloven. Jo? To je jako počestný boj. A když potom uloví a jí maso toho, koho přemohl, tak on ví, že získává jeho duši. Je zařazen mezi dospělí, mezi lovce a získává duši toho, co ho ulovil. Jo, to prostě dává smysl, že jo. Totiž je ta, a to si myslím, že je ten přesun, že tady někdo loví 100 tisíce duší, protože několik tisíc let prostě jeho generace, jeho předků vytvářeli systémy, které mu umožňují lovit duše po 100 tisících a stačí jim nasadit do těch mozků ty blbosti, kterým začnou věřit a oni se stanou tou obětí. Jo? A v tomhle smyslu myslím, že je oběť je nesmyslná. Jo? A že tam je opravdu dobrý se vzdát toho, že nemám svoje věci ve svých rukou a vrátit se k tomu. Jo? Protože, jak říkám, ten primitiv, který jde a loví, je vlastně v tomto smyslu sice primitivní, ale poctivý. Ten, kdo loví prostřednictvím technologií, je úplně stejně primitivní jako ten kanibal. Mentálně mezi nimi není vůbec žádný rozdíl, ale je mnohem méně poctivý. Jo? Je to daleko větší. Proto já jsem teďka dokončil knihu o současném stavu na této planetě a ta se jmenuje Zmrt z tvých vstání. No? Zdá se to, že to je nejpřesnější vyjádření té situace.
Ale... Takové židokřesťanství, jakože bavíme se o tom, jak to má být, tramtrada, hula hula hej, amen, ale židokřesťanství, náš Bůh je nějaký Jahve, nějaký Jahve, židokřesťanství a to není normální. Aha, není Bůh. Ticho, je staroslovanský národ, nebo jakýkoliv tramtrada, možná už ne, možná jsme protrckaní tramtrada, ale proč my uznáváme Boha, který je židokřesťanský a jmenuje se Jahve? Chodí Ježíš, chodí po vodě a plácá lidem na oči pláto a uzdravuje je. To není pravda. To není Ježíš židovský, ale chci Ježíša slovanského, Já si myslím, že to je vynikající, Židokřesťanství je to zpráva o tom, že to opravdu skončilo. Pojďme prosím už Já si opravdu šetřím jednu, jednu otázku a napadla mě, že už jsem toho leco, jako, ne, že bych byl tak starý, ale leco viděl, leco zčetl. A že mě tak napadá, že teda, když mluvíte o tom, o tom současném stavu té společnosti, jestli to teda netkví všechno v tom, že, jak to říkal ten Ludwig Wittgenstein, že hranice mého světa končí tam, kde končí hranice mého jazyka. Že vlastně ty věci jsou nevědomé a že spousta lidí vlastně v tom nevědomí žije. Nebo se tím nevědomím nechává strašně ovlivňovat a že si sobě vlastně nerozumí. Díky tomu jsou nemocní, a ta, jako, ale jako neříkám nemocní oni, ale i já. Že jako to sám poznávám. Mně to přijde jako, že ten koncept má svůj smysl. Určitě. A že právě lidé často uhýbají akorát té bolesti, té vlastně, nebo být sám se sebou bez toho, aniž by se vyrušovali, aby na to přišli. Ale že tam je tam asi jediná možnost, jak se z toho vymaní. Jo, já myslím, že to říkáte úplně přesně. Já to vidím dost podobně. Víte co, já si myslím, že fakt to ukončíme, protože celkem za to, ať si každý uvažuje, jak chce. Já jste mě trošku vyprovokoval, ještě ukončím takovým vtipem, který, jestli ho znáte, jak se vám omlouvám, a je o tom, jak Ježíš slaví 32. narozeniny. Ježíš, jsou 100 000 na světě. A jeho učňové si řeknou 32. narozeniny, takový prostě významný narozeniny. Měl on vůbec už ženu? Takže to nevědí. Pak mu koupíme ženu. Tak jí zaplatím, řeknu, hele, mistr přijde, tady na něj počkej. Řekl mistrovi, řeknu, běž tam, jo, budeš, ty už budeš vědět, tak to, jak si poradit. Načeš za 5 minut, ta žena vybíhá nahá, se šílenýma kletbama mizí někde v poušti. Oni jdou tam do té místnosti a tam Ježíš takový jako udívený, sedí na posteli. Oni říkají, mistře, co se stalo? On říká, no, přišel jsem, nemocná, ležela na posteli, nohy roztažené, přiložil jsem ruku na ránu a ta se zahojila. Absolutní dobu. Tak jo, tak jsem to koupil.